Tématem tohoto videa jsou cyklické odkazy a iterace v Excelu. Představme si jednoduchý příklad. Máme dvě malé děti, Petra a Pavla. Učí se počítat. Petr se chlubí, že umí napočítat do jedničky. Pavel ho chce trumfnout s tím, že napočítá do čísla, které je o jedna vyšší, takže do dvojky. Napíšu tady vzoreček C2 plus 1. Petr se ale nechce nechat a zase vymyslí číslo, které je o jedna vyšší než Pavel. A teď nám tady vznikl cyklický odkaz. Excel mi tady hází chybu, že bych s tím měl něco dělat. O co jde? Tato buňka odkazuje ve vzorečku na buňku C3 a naopak buňka C3 odkazuje ve vzorečku na buňku C2. Ta šipečka nám zde ukazuje právě přítomnost toho cyklického odkazu. To, že zde máme nějaký cyklický odkaz, který by mohl způsobovat nějaké problémy, můžeme odhalit ještě na kartě vzorce. Zde je kontrola chyb a zde vidíme cyklické odkazy jak v buňce C3, tak v buňce C2. Když by se v praxi Petr a Pavel předháněli, tak by to vypadalo tak, že na začátku Petr řekl jedničku, Pavel tedy číslo o jedno vyšší. Petr následně zase řekl číslo o jedno vyšší než Pavel. Pavel zase o jedno vyšší než Petr. A takto by to fungovalo dál. Já si teďka tady vzorečky roztáhnu. A takto vlastně po každé by se předehnali a to čísla by vzrůstala. V některých případech v Excelu můžeme chtít iterace povolit. To znamená, chceme povolit existenci cyklických odkazů a to, že oni opravdu budou takhle postupně se takzvaně iterovat a postupovat dále a počítat dál a dál. Kde to povolíme, tak půjdeme na kartu soubor, levo dole možnosti. Zde máme možnost vzorce a povolit iterativní přepočet. Nechám si tady maximální počet iterací 10 a dám OK. Excel mi tady ukázal 21 a 22, což odpovídá 10. iteraci, když jsme na začátku začínali právě s tou jedničkou. Když bych teďka přepočítal list, tak vidíte, že mi to skočilo o dalších 10 iterací dále a nemusím ani klikat na tlačítko přepočítat list, stačí, když zde něco napíšu. Vlastně při každé změně jakékoliv buňky, tak se list přepočítává. Zde jenom pro ukázku ještě můžeme vložit graf, abychom viděli, že vlastně to, co zde Petr počítá, tak je aritmetická posloupnost, která je rostoucí. Roste do nekonečna a vlastně zde ten cyklický odkaz nemá žádný smysl. Nicméně jsou příklady, kdy existence cyklických odkazů a iterací smysl dává. Představme si firmu. Firma má nějaké příjmy, nějaké výdaje a nějaký zisk. Příjmy může mít firma třeba 10 000, výdaje 5 000 a ještě pro formu tady změním formát. A zisk vypočítáme jednoduše. Příjmy minus výdaje. No a majitel se teďka rozhodne, že by chtěl třeba 5% ze zisku nebo z toho, co vydělá, věnovat na charitu. Tady si poznamenáme těch 5%. A jak takovou částku vypočítat? No, jednoduše zisk krát 5%. No ale teďka nastává problém v tom, že zisk firmy, to znamená, co té firmě zůstane a může si odnést, tak už není 5000 korun. Je to 5000 korun minus 250, to znamená 4750 korun. Ale potom, když bude chtít firma vypočítat znovu těch 5%, které chce dát na charitu, tak už nebude počítat z 5000 korun ze zisku, ale jen už z těch 4750 korun. Už vidíme, že se nám to tady začíná trochu cyklit,
A to odkazuje právě na iterace a cyklické odkazy. Raději si to tady pro přehled, ale ještě napíšeme. Na počátku, než jsme něco dali na charitu, byl zisk 5000 korun. Charitu jsme spočítali 5000 korun krát 5%, což je 250 korun. Nový zisk tedy bude ta původní částka, tedy příjmy minus výdaje, a od ní musíme odečíst charitu. Toto tedy získám po první iteraci. No a nyní bych měl zase spočítat charitu, to tedy vypočítám z aktuálního zisku, zase krát 5%. Já už si tady přehodím na absolutní adresu. Vidíme, že ta částka na charitu je o něco menší, protože se počítá těch 5% z menší částky. No, zase se podíváme, jak vypadá po této iteraci zisk. Je to ta původní částka, protože to je ten příjem minus výdaj z podnikání. Já si tady zase změním na absolutní adresu. Minus částka, kterou dáme na charitu. A zase dopočítáme, teď už můžu použít ten vzoreček, kolik dáváme na charitu. Zase je to trochu jiná částka. Po každé iteraci se to trošku mění. Vzorečky, které zde mám, tak už můžu rozkopírat do dalších buněk. A teď se podívejme. Ona ta změna toho zisku i charity je po několika iteracích už vlastně stejná. Matematicky pořád se tam nějaké pohyby dějí, ale už jsou tak malé, že vlastně tady na úrovni halířů nerozlišíme. Když bychom se na to podívali v grafu, třeba na zisk, tak vidíme, že z počátečních 5000 se to sešlo po níže, potom zase trochu výše a potom vlastně se to už ustálilo na té jedné hladině a už tam potom jsou opravdu miliontiny, miliarditiny, během kterých se zase ta částka upřesňuje každou iterací. V tomto případě tedy mají iterace a cyklické odkazy smysl, protože jednotlivými iteracemi se dostáváme blíže k nějaké hodnotě. Výpočet se zpřesňuje každou iterací. Nyní se vrátíme k tomu našemu příkladu a nastavíme cyklické odkazy. Příjmy, výdaje jsou jasné. Zisk jsme na počátku počítali příjmy minus výdaje. A nyní bychom od toho měli ještě odečíst charitu. Takže minus částka na charitu. Nyní nám zde už probíhá ten cyklický odkaz. Když přepočítáme list, tak vidíme, že už nám tam probíhají nějaké iterace. Já jsem tam teďka měl nastavený v možnostech pouze dvě iterace. Když bychom se na to ještě podívali jednou, já tady odmažu zpátky ten odpočet a dáme ji tam zpátky, abychom byli přesně od začátku, tak v té naší tabulce, teď jsme na tomto řádku vlastně po té první iteraci, která ještě není opakovaná. A když teďka jednou přepočítám list, tak právě proběhnou ty dvě iterace, takže zde vidíme charitu, to je ta částka v tomto řádku. Když bychom chtěli co nejpřesnější výpočty, když by to byl nějaký složitější příklad, tak se vyplatí zde mít ten maximální počet iterací větší, třeba 120 nebo třeba 100. V našem případě už jako tady vidíme, že nad nějakou pátou, čtvrtou iteraci se ta částka nijak nemění. Takže zde máme výsledný zisk, to, co opravdu získáme my jako podnikatelé a to, co odvedeme na charitu, což se odpovídá těm 5% z našeho zisku. Děkuji za pozornost a doufám, že jste pochopili, jak fungují cyklické odkazy a co znamenají jednotlivé iterace a jejich maximální počet.